Dobrý den. Dobrý den. Posaďte se. Takže dneska je náš výjimečný den. Předávání vysvědčení i těch pololetních je pro školáky výjimečným slavnostním okamžikem, zejména pro ty, kteří tuto událost zažívají ve svém životě vůbec poprvé, tedy pro prvňáčky. Zatím sice jen výpis vysvědčení si posledního ledna převzali i ti v základní škole v Čeladné. Je to vaše první vysvědčení. Nikdy už budete mít další a další, ale první je jenom jedno. Jo? Těšili jste se na něj? Za první pololetí školního roku udělali tyto děti obrovský kus práce. Dá se říci v rámci základní školy nejzřetelnější pokrok. Naučili se číst, psát a počítat. Takže přijde za mnou Anitka. Tak, Anitko, co myslíš, že jsi dostala? Já tě nebudu napínat. Samé jedničky, blahopřeju. Krásné vysvědčení. Ukážu první mamě a tátovi. Je to hezké a jsem rád, že jsem dostal vysvědčení a samé jedničky. Vysvědčení! Hurá! Děti už si také za 5 měsíců školy udělali každé svůj vlastní žebříček oblíbenosti předmětů. Matika. Výtvarka. Matika. Matiku, češtinu. Družina. Ještě ve třídě dostali školáci od paní učitelky za dobrou práci sladkou odměnu. V jídelně pro ně připravili slavnostní oběd se svátečně prostřenou tabulí.